Samsung Odyssey je jméno, které jste už nejspíše slyšeli několikrát. Na našem kanále jsme se třeba věnovali herním monitorům G5, G7 i G9. Jejich pointou bylo, že nás měli vzít na dlouhou cestu plnou dobrodružství a zážitků, jak jsme je doposud neznali, a to se jim povedlo. Jak tehdy, tak i nyní zasa znovu. To za mnou totiž není černé plátno nebo televize, kterou sem tam v našich videích používáme, ale nový Magnum Opus inženýrů ze Samsungu. Jako první v republice jsme dostali možnost otestovat jejich archu úmluvy. Skoro doslova. Jen se podívejte, v čem to vůbec přišlo. Tahle monstroznost se totiž jmenuje Samsung Odyssey Arc a nahradí vám klidně ne jeden, ne dva, ne tři, ale minimálně 4 vaše monitory. Včetně televize a možná i celý váš audio setup. Povídal jsi 4? Ve spolupráci se Samsungem, kterému tímto děkujeme za půjčení, se tak pojďme podívat na téhle majstrštyk, který byl prvně ukázán v lednu na CESu a nikdo pořádně nečekal, že si to vlastně budeme moct opravdu koupit. Blázni. V první řadě to naprosto nejdůležitější. Pokud něco takového budete chtít, připravte si kamarády. A já vím, po spoustě z vás asi žádám hodně, ale je to opravdu důležité. A ne samozřejmě jenom proto, že na podobně velkou obrazovku může koukat celý hokejový tým, a nebo ti můžete uklidnit houf dětí, a ne proto, aby vám to pomohli zaplatit, ale aby vám pomohli to postavit. V kanceláři jsme to poprvé dávali dohromady 4 a jsme rádi, že to vůbec stojí. Sice to vlastně jenom zvednete a zacvaknete do stojanu, ale i to bylo obtížnější, než se zdá. Jakmile jsme všechno měli na stole, který se zprvu až nebezpečně moc ohýbal, bylo na čase všechno zprovoznit. A to už naštěstí byla ta snadná část. A pomohla k tomu tahle krabička, takzvaný One Connect Box. A ten dělá to, co její název napovídá. Od vašeho monitoru povede jeden jediný kabel přímo do tohoto externího modulu. A do něho následně můžete zapojit všechno potřebné skrze 2 USB konektory typu A, 1 USB B na propojení s počítačem, samozřejmě je tu i napájecí kabel až 4 HDMI 2.1 anebo LANka. Ze začátku jsme byli trochu překvapeni, že něco takového tu vůbec je. Ale postupně jsme začali přítomnost téhle překvapivě těžké srandy oceňovat. Práce s kabeláží je tak vlastně nulová, což mimo jiné pomůže u jedné specifické funkce, a tou je samozřejmě pivot. Myslím, že není co dodávat. Na tomhle se teprve budou projíždět videa na TikToku a nebo YouTube shorty. Po zapojení příslušných kabelů každopádně došlo k naprostému oslnění. Za to samozřejmě může jas až 2000 nitů na 55-palcové ploše. Hned se nám otevřely možnosti, co všechno na tom zkusit a hrát. Honza si chtěl užít Doom Eternal ve 4K se 165Hz obnovovací frekvencí, což monitor nabízí. Barťa hned čáhl po videoeditaci a možnosti vidět všechny vrstvy na timeline najednou a pomalu i celý několikaminutový projekt. Killer si zase sednul k OpenTT, aby postavil to nejlepší autobusové impérium v existenci, ale samozřejmě jenom já ten monitor využil na jeho plný potenciál. A to puštěním Princes Persie. Toho původního. Najednou člověk viděl, že ta hra těch pixelů ale vlastně doopravdy neměla tolik. Netrvalo dlouho a zkoušeli jsme i další hry, třeba Elden Ring nebo na volantu Dirt Rally. U obou těchto her obzvlášť jsme ocenili hned několik dalších aspektů monitoru. Jednak vzhledem k prvotním problémům, jeho jednoduchou manipulaci, jakmile je na stojanu. Takže nějaké posouvání i třeba právě to naklánění jde vlastně bez větších problémů. A jednak jeho 1 milisekundovou odezvu, která je vzhledem k VA panelu trochu překvapující. Běžně bývá VA panel užívaný v televizích právě protože není potřeba rychlá odezva, ale za to jsou potřeba dobré barvy a takové střední pozorovací úhly. Takže Samsungu se podařilo vzít výhody VA panelu a vlastně vyhodit jeho negativa ven. Třetí věc bylo samozřejmě HDR 10+, a v neposlední řadě i optimální zakřivení 1000R, o němž jsme se ještě nebavili. Díky tomu je doporučená pozorovací vzdálenost víceméně jenom pouhých 80 cm, takže tu velikost si užijete o to víc. Dokonce se za samotným panelem skrývá proprietární Quantum Matrix Mini LED technologie s 1056 individuálně stmavitelnými zónami. Abyste to pochopili, svítí na vás diody, u nich se dá velmi precizně měnit jasnému kontrast k docílení přesnosti barev. A zároveň je možnost na více než 1000 místech světlo kompletně zhasnout, aniž by to ovlivňovalo k okolí k docílení naprosto černočerné. A ne jako u běžných monitorů pouze na velkých částech, ale na takhle maličkatých. To, co svítit má, svítí prostě hodně, a co svítit nemá, nesvítí vůbec. Zhruba to se snažím vysvětlit.
A to ani nezmiňujeme, že může Odyssey Arc díky své velikosti fungovat jako ultrawide anebo super ultrawide monitor. Pivot už jsem ukazoval, ale rád bych akorát připomněl, že Samsung ho nazývá dokonce cockpit mode. Velmi vznešené. A další zajímavá věc je takzvané multiview. Díky němu si na plochu obrazovky můžete hodit až 4 různá okna ze 4 různých zdrojů. Na jedné straně můžete mít třeba výstup počítače, zatímco vpravo nahoře YouTube a vpravo dole internetový prohlížeč. Je to už trochu moc? Možná, většinu času to nejspíš nevyužijete. Ale sem tam se to hodit může, hlavně díky tomu, že každá ze čtvrtin bude velká zhruba jako 27-palcový monitor. Bohužel jsme ale narazili na trochu nešťastný problém s tím, že například nejde vybrat více HDMI zdrojů najednou. Takže pokud byste doufali v zapojení vašeho počítače a konzole s možností koukat na obojí zároveň, budu vás bohužel muset zklamat. Aspoň prozatím. Nevidíme ale důvod, proč by něco takového nemohlo být adresováno v aktualizaci systému. Jakého systému? Tizen. Takže ano, tohle nefunguje jenom jako v podstatě aktuálně nejlepší monitor na světě, ale také jako velmi obstojná televize. Díky systému Tizen tak není problém vzít místo jednoho ovladače druhý a projíždět YouTube nebo nejrůznější streamovací platformy. Zprvu nás tedy zarazila potřeba Odyssey Arc zjemnit obraz a udělat ho více plynulejší, bez nějaké zjevné možnosti to vypnout. Ale chvilka hledání v poměrně rozsáhlém nastavení pomohla. Po chvíli si tak budete projíždět tunou položek pro herní monitor i běžnou televizi a nakonec zjistíte, že je skoro všechno nejlepší nechat tak, jak to bylo a prostě si to užívat. Což je naštěstí v pohodě možné i bez nějakého externího audia. 4 repráky na krajích a 2 woofery uprostřed hrají fakt krásně. Za to může jak rozestup všech reproduktorů, tak podpora Dolby Atmos. Můžu vám garantovat, že když se na tom pustil ten Doom Eternal a začala hrát ta hudba, slyšela to celá kancelář a pravděpodobně horní patro. Bůh ví, co by to udělalo, kdyby to nebylo v otevřené místnosti, ale ještě k tomu v menším pokoji anebo obýváku. Pokud si Samsung Odyssey koupíte, stejně už pravděpodobně budete mít nějaké zvukové řešení, ale více než s přehledem se obejdete klidně i bez něho. Stejně jako třeba monitor M8, který jsme tu nedávno měli, i tady si užijete všechny další vymoženosti Tizenu. Takže kromě aplikací v rámci balíku Microsoft 365 nechybí třeba streamovací služby jako Xbox Game Cloud. Veškeré ovládání poté zvládnete pomocí sice trochu většího, ale zase velmi intuitivního a příjemného ovladače. Samsung Odyssey Arc je tak trochu technologický zázrak, kombinující dvě sféry mediální zábavy do jedné věci s několika vylepšeními a funkcemi, možnostmi a nastaveními, které z toho zkrátka navzdory své velikosti dělají celkem kompaktní all-in-one položku domácnosti. A když si do toho případně přičteme fakt, že dokážete využívat jak televizní, tak i herní aspekt i bez investice do hudebního systému nebo konzole a počítače, tak si vlastně můžete i interně obhájit cenovku 75 000 korun. Což už tak je mimochodem staženo o 25 000 z ceny, kterou najdete třeba v Americe. Tak či onak, jde jednoznačně o technologickou výhru pro Samsung i výbornou ukázkou toho, co jsou jejich inženýři schopni. Pro každého to určitě nebude a vlastně mi to ani nezničilo požitek z používání normálních monitorů, čehož jsem se bál, ale jednovým jistě. Vážně mi tato absurdita bude chybět.